Máš pocit, že přibylo hejtrů na tvým profilu X? Nevím, ne, netuším. Třeba Voliborovi Šulákovi si napsal, že je bezmozek. To se mi zdálo jako asi nejvhodnější spojení slovní. V reakci na jeho podpis smlouvy do KHL v situaci, kdy prostě to Rusko běsní na té Ukrajině a zabíjí tam prostě nevinný lidi a malí děti, tak jako v této situaci podepsat do toho Ruska smlouvu a ještě k tomu mít ty poznámky, které on k tomu měl v nějakém tom rozhovoru pro ten ruský hokejový deník, nebo co to bylo, tak se mi zdálo, že tohle byla taková jako adekvátní reakce. Poslal ti Dominik Hašek like na tenhle příspěvek? No, myslím, že jo. Já myslím, že jako já nevím, já ty lajky pak se nedívám, jako kdo to lajkuje, ale zrovna tenhle ten tweet měl kolem asi 4,500 jako lajků, takže to odsledovalo a volajkovalo dost lidí. No.